jsem hrozně rád, že se nám podařilo tu myšlenku veteránského fotbalu rozšířit. Na pátém ročníku už se nám podařilo sehnat poprvé 16 týmů. Ve všech krajích se hrajou postupové soutěže. Já sám se svými kolegy hraji v Praze třetí soutěž, třetí úroveň. Nepodařilo se nám sem postoupit, ale cítím, že prostě to je čím dál tím prestižnější záležitost. Musím taky pochválit organizátory. Ve Slaném se nám podařilo najít úžasnou partu lidí, krásný areál. Není to veteránský fotbal, je to bezvadný prostě fotbal gentlemanů. Tak je to výborná myšlenka, výborná organizace, velmi dobří hráči, kteří všechny prošli ligou, druhou ligou divizi, všechno špičkoví hráči. Má to úroveň, organizace perfektní, jak říkám, no takže spokojenost na celý čáře. Je úžasný, že se všichni hráči takhle sjedou na jednom místě a už i minulý ročník, co jsme byli vlastně jako první, tak i tenhle ten druhý. My jsme jako z toho nadšený, škoda, že dneska jsme tady přijeli s takým oslabenější týmu, ale my si to užíváme už druhý rok a za nás to je jednoznačně skvělá akce. Jinak tady je to superový, to bylo. A super je to, pořadatelé připravili. A mančaft letos jsme postavili velice dobře a jsme spokojení všichni vlastně, co jsme do toho dávali. A jsme si je pěkně podali, hej, pěkně podali, hej! Když vidím, jaký je tam zaujetí, jaký tam je, ještě některý, jaký jsou kondici a co vydrží vlastně odehrát, já nevím, 5 nebo 6 zápasů v tomhle tempu a v tom teple, tak já je obdivuju a já si myslím, že to je jenom paráda pro ty všechny, kteří vyhráli v těch svých krajích a mohli se zúčastnit tohoto turné, který vlastně vrcholí tím. Vlastně je to vítěz, jestli říkám správně, České republiky. Takže to je jenom paráda a viděl jsem to zaujetí a pak to nadšení, tu radost obrovskou po tom vítězství, tak já si myslím, že to svědčí za všechno. Tiki, taka, tiki, taka! Hey! Oh!